Na hraně. Básnická sbírka 21-leté studentky literatury vznikla během pobytu na psychiatrii. Její název odkazuje mimo jiné k diagnóze hraniční poruše osobnosti. Jak těžké je hledat cílu k životu a jak důležité je o bolestech duše mluvit nahlas. Autorka knihy Na hraně, studentka literatury a taky modelka Baďala Diaby přijala pozvání do DVTV. Dobrý den. Děkuji, dobrý den. O tom, že jste takzvaná hraničářka, jste se dozvěděla až letos. S psychiatrickými problémy jste se ale potýkala delší dobu. Bylo úlevné pojmenovat to, co vás tahovalo dolů? Určitě, bylo to hodně úlevné, především proto, že celou tu dobu, což bylo tak od 13 let, tak jsem žila s tím, že si to třeba i vymýšlím, že jsem sama sobě nevěřila. A tím, že to skutečně má nějaké jméno, tak jsem si akorát potvrdila to, že si to nevymýšlím, že skutečně něčím trpím a že se s tím, že jsem na to dá, že se na tom dá pracovat a že to tady nemusí být se mnou na pořád. Hraniční porucha osobnosti má různé projevy. V přípravě jsem také četla, že to není nemoc v pravém slova smyslu, ale že někdy je to vnímáno jako spíše povahový typ člověka. Moje otázka je, jestli skutečně to tak je a co třeba vy byste chtěla, aby lidé o této poruše věděli. Ono to pak může pomoci v komunikaci. Já jsem už slyšela o tom, že se říká, že je to i povahový typ. Na druhou stranu neřekla bych úplně, že je to tak pravda, protože spoustu z těch projevů, které my jako hraničáři máme, ať už jsou to emoce, které jsou vyexcelované, a nebo různě, že jsme přecitlivělí v některých situacích, tak je to něco, co nemůžeme ovládat. Je to něco, co si ani jako v danou situaci neuvědomujeme a uvědomíme si to až třeba zpětně, ačkoliv už ty mechanismy dobře známe. Takže bych to nenazvala povahovou nějakou vlastností, ale spíš vyloženě nemocí v tom smyslu, že s tím nemůžeme opravdu nějak hýbat. Ono vlastně i to zpochybňování, nebo to, že si člověk neuvědomuje v tu chvíli, že třeba zpochybňuje sám sebe, právě ty povahové rysy, které, kdyby to byl povahový rys, tak se s tím dá nějak pracovat a člověk si to uvědomuje. Ale u tohohle to prostě možné není. Jak se to projevovalo u vás? Tak u mě to začalo v těch 13 letech, kdy se klasicky dostavila deprese a různé úzkosti. Pamatuji si, že jsem v jednu dobu nedokázala ani pomalu vyjít z pokoje, natož z bytu, a strašně jsem se stranila lidí. Jednak protože jsem byla vždycky tak nějak odsuzovaná společností a druhá i proto, že jsem vlastně nabyla dojmu, že jsem v té společnosti tak nějak zbytečná. A tady tohle všechno se tak nějak nakumulovalo a já jsem se pak rozhodla, že v takovém světě jako žít nechci a že buď teda radši jako nevýjdu z pokoje, nebo teda žít v tom světě jako nebudu. No. Tohle jsou pocity jiné hraničářky Petry. Napadá mě označení hraničářka, nevnímáte to jako hanlivé nebo něco, co vlastně vám třeba úplně nesedí? Já většinou říkám, že mám hraniční poruchu osobnosti, ale že nejsem hraničář. Právě z toho důvodu, že když řeknu, že já mám tu hraniční poruchu, tak já nad tím přebírám tu kontrolu. A mám jí vlastně tak nějak na vodítku, když to tak řeknu. A být hraničářem je taková sice, nálepka? No, nálepka, ano, škatulka. Takže to nevnímáte hanlivě, ale vlastně lépe se vám porovnává s tím, když od toho máte určitý odstup a není to vlastně identifikační znak. Přesně tak. Tak v tom případě tohle jsou pocity Petry, která též trpí poruchou, hraniční poruchou osobnosti a která je popsala pro stránku Nevypusť duši.
Hrozně jsem se uzavřela do sebe, izolovala se od lidí, bála jsem se jich sebe a své tělo jsem nenáviděla a nevěřila, že existuje možnost, aby to nesnesitelné utrpení ze života bylo menší, či dokonce, že já budu na světě nikdy ráda. Má jediná životní náplň byla snění o smrti, plánování si jí, v sebepoškozování jsem nacházela jedinou úlevu a radost. Neměla jsem o nic zájem, nic mi nedávalo smysl. A pocit neskutečné prázdnoty a nicoty mě trhal na malé kousíčky. Měla jste podobné pocity? Mm-hmm. Rozhodně se v tom vidím. A nejvíc asi paradoxní je, že ačkoliv jsem tyhle pocity měla, tak teď, když jsem, dejme tomu, stabilní, tak ty pocity jako z takového toho lidského hlediska vůbec nechápu. Nechápu, jak jsem si mohla myslet, že pro kohokoliv není na světě místo, když už jako se do toho světa narodil, tak tady přece to místo je a vždycky bude. Ale vím, že právě tady v těch stavech je člověk natolik zamotán v tom, co mu ta porucha říká, že absolutně nevnímá realitu. A tohle je ta nová realita, která není tak růžová.